Dobře, tak pro mě jako pro člověka, který pracuje v kreditu nějaký rok, tak pro mě je to určitě zajímavé slyšet názory vlastně lidí, kteří se v tom pohybují daleko delší dobu než jsem já. Takže pro mě zajímavý, zvláště u některých těch prezentací samozřejmě byly body, které u nás třeba nefungují, nebo u nás třeba ve společnosti nejsou implementované. Takže já určitě potom do té prezentace nebo po celém tomu mám samozřejmě nějaké kontakty, takže s těma lidma se určitě dám do kontaktu, zeptám se potom, nebo i ty prezentace určitě rád potom znovu si vyžádám, protože to jsou skvělé materiály a samozřejmě jsou tam věci, které se potom dají použít vlastně potom ve společnosti. Nebo potom i třeba s našima manažerama probrat eventuálně, takže pro mě určitě přínos a jsem rád, že to člověk může být a možnost a je třeba do příštích ročníků konference někdo, z koho byste tady nějaké jméno, které byste tady chtěl slyšet, nebo téma, které by vás zajímalo, něco, co by vás napadlo? Já si neřeknu jméno, protože si neznám lidi přesně, ty, kteří asi by měli zaznít. Je to téma, tak mě by určitě zajímalo, jak se třeba řeší disputy v ostatních firmách. My máme jistý tool, který používáme u nás ve společnosti. Nemyslím si, že by u nás to bylo až tak využívaný. Je to samozřejmě v rámci SAPu, takže tam možná bych asi slyšel i názor jiných lidí, jak to třeba řeší. Já vím, že to teď třeba pár lidí to tady se toho dotknou toho tématu, ale asi toho nikdo neprobíral eventuálně nějak podobná, takže asi to je zrovna jeden takový, co mě napadá asi teď. Děkuju moc krát. Za málo.